Čus, vítáme tě u nového videa. Dneska máme trošku výletový den, protože jsme se všichni pěkně do družova vyspinkali a dneska se jdeme na Tokyo Sky 3, což je taková obrovská rozhledna tady a teda čekáme ve frontě. Kluci, máte jen dostat zvýšek? Nemáte? Pohodička. Jinak venku už se jsou vánoční stromy a takové vánoční dekorace, prodávají tam nějaké takové vánoční věci a my tady všichni kvěděl se. Dneska je celkem teplo, ne? Až na to, že fouká celkem dost. No když nefouká, tak je to dobré. Ale jak fouká... Mariana to odneslo. Mě to malo odneslo. Makarínka. Mariana, ty máš lenk vysokosti? Plné gače, či ne? Ne. Ne? Nebych měl plné gače? Ne. Dobré. Co? No, dali kamení do kape, za něho letí. Aha. To je náš tata Gobla. On tady všecko se stará. Moje náš tata. Můžete psát, já jsem český delegát, že? Tak. Delegát? A já? Ty jsi tata. Takže, co tu budeme robit, tata? Jdeme podívat, jdeme na góre na punkt widokowy. Ok. Ty tu nebyłeś jeszcze? Nebyl. No, to myślę, że będzie ci się podobać. Fakt? Jo. Super. Ja już teraz pojadę se, bo miałem nie jechać, a se pojadę. Ok. To ja będę tu 6., 7. raz, ale aha, super. Fakt? Jo. Je widzieć całe Tokio, jest dobra pogoda, dlatego was cisnąłem, żebyśmy pojechali, bo wczoraj widziałeś, jaka była pogoda. Aha. Wczoraj się nie dało, ale dzisiaj jest pięknie, więc będzie super widać i prawdę będzie widać górę Fuji. Aż Fuji bude widzieć? No. Fakt? No. Ok. Tata, jaki jest dneska jeszcze plan? Na Tokio? No. Później idziemy zwiedzać. Ok. Takie turystyczne miejsca. Ok. A jutro jedziemy na samochody. Cały dzień auto, motoryzacja, garaże, warsztaty, muzeum silników i ogólnie. Takže zítra se můžete těšit na muzea a takovéhle věci a dneska si dáme hodně turistické, ale pojedeme na Shibuya. Já, večer. Shibuya je vlastně taková ta legendární křižovatka z Tokyo Driftu, určitě ji všichni znáte a myslím, že se vám tam bude líbit, tam je to super. A nejlepší ramen. Ukážem vám tip na opravdu legendární restauraci ramen, kde je to také, je to taká stocha, je to taky old school, ale ramen je tam brutální. Kluci měli včera ramen, Marian se nechci objednal nudle místo ramenu, takové. Ono to bylo psané jako ramen. No ale byl to nějaký crispy ramen. No. A dneska zažil kluci pořádný ramen, protože Gobla našel. To je taká populárna restaurace, ale nevím, jak tam vlezem, kurva, bo nás je za dužo. A to se můžeme podělit. No. To pierwszy ten lepší. Těšte se, dneska to bude nabité, takže jdeme na to. Tak, právě jsme si koupili tikety, stalo to 3500 jenů a zaplatili jste to kartou, ideálně mít Revolutku, protože přes Revolut je nejlepší kurz, takže jsme si koupili lístky, teď tady projdeme a 11.30 vyrážíme nahoru. Gobla říkal, že možná uvidíme i Fuji, což by bylo husté, takže uvidíme. Ještě než budeme pokračovat tomhle videu, tak bych chtěl připomenout, že celé Japonsko dáváme více kontentu, různé tipy, soutěže, a proč vyrazit do Japonska, kam vyrazit do Japonska a tohle všechno dáváme na Hero Hero, takže pokud chceš, kontroluj Hero Hero, které je v popisku tohle videa. A kdyby si náhodou chtěl vyrazit s náma do Japonska, tak na jaro i na podzim pojedeme znovu. A pokud bys chtěl jít s náma, tak více informací se dozvíš, když nám napíšeš na tenhle e-mail a já tam odepíšu veškeré věci a veškeré informace, které se musí zařídit. A teď jdem pokračovat do videu. Gobla má historickou vsuvku pro vás. Co jsi říkal, tata? Že tutaj, kde stojí ta věža, to Sky 3, to kiedyś byla taká bočnica kolejová, kde napravili pociągi i ogólně dokupili też terenu i v tym miejscu. Tutaj się nic nie działo w tej dzielnicy. Przez to, że zrobili tu SkyTree, to cała dzielnica zaczęła się rozbudowywać, ruszać i teraz jest atrakcją turystyczną. Wielką atrakcją. A powiedz, ile od chyłu ma wieża? No, wieża się rusza na jedną i na drugą stronę po 12 metrów. To jest takie coś dalej. Że ta wieś się hibe 12 metrów. Na górze. Tak jak na pół kilometra, wiesz? Ale 12 metrów. Szkoda, że to nie Han. Škoda, že to není. Tomu by se to líbilo. Tak, vítejte v první úrovni Sky Tower. Jdem se na to podívat. Masakr. Je to obrovské, že, kamo? To je hustá.
O, tam je bazén na střeše. Chodci, tam jedeme, gdzieś, tam, albo tam, v noci, jedeme na pierdala. Dobre. Tady už je vánoční strom. Co vám říkal, že tady už chystají Vánoce pomalu. Je tady docela přetlak lidí, tady nějaký fotokoutek udělaný. Spolu ale jedně. A jdem se pátat. Já jsem zvědav na to vyšší patro ještě. To bude podle mě masakr. Ale všude de facto vidíte jenom obrovské město. Z každé strany jsou všude jenom budovy, budovy, budovy. Masakr. Úplně do nekonečna všude. Mazec. Tak, vítejte v nejvyšším možném patře, kam jsme schopni se dostat. Tady už není takový velký prostor, je tady takový tunel. Do kopce to je celé. To je masakr. Já jsem úplně fascinovaný, já vím, že to říkám furt a říkat to furt budu. Já jsem hrozně fascinovaný tím, jaký tu je pořádek prostě. Jak tady všecko je čisté, urovnané. To vypadá, jak kdyby to byly monitory a dole prostě bylo udělané město prostě ve hře, protože všecko je tam krásné, čisté. Masakr to je. Rozhodně, jestli sem pojedete, nebo pojedete s náma, tak vás sem vemem. Já jsem to neříkal v prvním videu, ale v tomhle už vám to řeknu. My každý rok budeme brát 6 až 10 Čechů, které vememe sebou. Postaráme se o ně kompletně od letenek, hotelů, aut, paliva, řízení, prostě úplně všecko na klíč. A pokud někoho zajímá, tady je e-mail. Na ten e-mail, když napíšete, že byste chtěli jet, tak my vám potom pošleme e-mail s informacemi a můžeme řešit dál a dál termíny a cenu a všechny tyhle věci. Myslím, že spousta z toho bude mega překvapených, protože se sem dá jet za relativně slušné penízky oproti tomu, co si každý myslí, že to stojí a že se tady dá jezdit. Takže pokud chcete, máte zájem, klidně pište na tenhle e-mail a my vám tam s Koblou odepíšeme. Dá se tam i pronajmout auto na drifty, dá se tam udělat škola driftu a úplně všechno. Takže pokračujeme dál. Už chápem to do kopce, protože jsme teďka vyšli za takovou zeď a jdeme zase ještě výš, 451,2 metru. Tak, právě se nacházíme na nejvyšším bodu Tokyo Skytree. Chci udělat fotku, Peťo? Kde? Tam, aha. Na těch schůzkách. Tak pojď, já ti udělám na schůzkách fotku. Pojď, uděláme Peťovi fotečku tady. Já ti udělám fotečku. Proč? Počkej, Mariane, vy to nepomůže ty schodky, ale... Právě se nacházíme na nejvyšším bodu Skytree, 451,2 metru. Jsme tady, celé Tokyo máme kompletně na dlaní. Musíte si koupit ten ticket na obě ty poschodí. Jo, oni jenom o pár stovek dražší. Dohromady to vyšlo 500 celé. A jsou tady různé fotopointy. Takhle to vypadá. Různé fotopointy, suvenýry, takové ty klasické věci. A spíš to podle mě o tom, že se podíváte vyloženě nahoru a vidíte to Tokio úplně z jiné perspektivy. Což je za mě super. Kluci jsou spokojení, já jsem spokojený. Všechno super. Tak. Pokračujeme v našem cestování dneska. Právě čekáme na metro. Funguje to tady tak, že si stáhnete normálně do mobilu takovou kartičku, která se jmenuje Pásmo. Máte ji každý v telefonu, takhle vypadá. Takže si stáhnete to Pásmo, do něho si nabijete přes Revolut penízky a normálně pipnete a jdete... Penízky? Malé. Money. Moje? Penízky jsou money. Malé penízky. Tak chceš, ty nemůžeš 100 metra dynamitu přinést. Nemůžeš dynamita? Nemůžeš dynamita, nemůžeš amunici, nic nemůžeš. Tak to, nemůžeš. Tak já jdem. Já tu nechci ještě, tak nemůžeš dynamita. Takže stáhnete si to pásmo, nebo to pípnete dole. Stačí vám to nabít třeba 150 korun. Pro představu mi teďka jedem několik zastávek a stojí to 10 korun ta jízda, takže úplně nic. A... To na něj chystáme. Každopádně teďka jedeme do takového shopu, kde jsou malé autíčka a různé takové jakože dárečky. Plus jeden obchod s elektronikou, který má asi 4-5 pater. Je tam úplně všecko, co si představíte. Takže ještě nás toho dneska čeká spoustu. Dneska máme takový trošku turistický trip. A zítra už máme nové autotrip a jedeme všecko autičkářské. Jinak taková halus, tady jsou vlastně takové zavírací místa, že až to metro odjede, tak se to zavře.
A když jsme jeli Shinkansenem, tak tam byly přímo nakreslené na zemi takovéhle obdelníčky a tam bylo číslo těch dveří, které tam přijedou. A ten vlak vždycky přijede na to samé místo, na které má. Takže je to to super. Druhá věc, je tady všude brutálně čisto, není tady žádná špína, všechno je vyčištěné, umyté, nikde není prach, je to halus. Tak, zavřela se nám ta zábrana. Jenom taková zajímavost, tady tyhle madla, tak kdysi, jak znáte takové ty curikavy, co jsou na autech, ty kulaté, tak to bylo z metra a vlastně jedna skupina prostě autičkářů to měla jako trofej, že to kradli a dávali si to buď to na rám a za to se drželi, logicky, když to bylo madlo z metra, anebo si to dávali jako okrasně do zrna narazník. Takže curikava de facto je poutko z metra, které vlastně jako určitá komunita autičkářů prostě kradla jako trofeje. Jinak zase jsme v metru vevnitř, je tady brutálně čisto. Není tady žádný bordel, žádné plivance, žádné žvíkačky, nic takového to neexistuje. Takže jedeme teďka dál a za chvilku se vám hlásíme z dalšího místa. Kluci, jste připraveni na modulky? Jedeme teďka s kartou. Jedeme teďka na další místo, které se jmenuje Tam Tam Hobby Shop. A tady nás čeká několik pater plných malých autíček na ovládání. Je tady takový army shop a je tady spousta věcí. A já si myslím, že kluci to nechají spoustu peněz, protože já jsem tady poprvé nechal taky spoustu peněz a vás to čeká teďka, takže... Co se bojím, že ta tačka... Pardon. Tam jsou kamo, od takových modulků až po obrovské. Že ta tačka, co jsem si vzal jakoby do kufru ještě, takže bude malá. A tady hlavně najdeš kamo, Liberty Volk upravené auta, Daigo Saitovy auta, úplně všecko možné. A ty modulky jsou propracované tak, že třeba ten modulek je takový a na paletě vedle toho leží motor ještě. Takže máš se na co těšit. Jdeme tam body shop. Tak, vítejte v autíčkářském ráji. Je tady spousta anime postaviček a věcí. Tady jsou třeba traktory, tady jsou Initial D modulky. A tohle jsou všechno kluci, ale skladačky Marianku plastové, že si je musíš postavit. Tady dál jsou autíčka. Počkej, a to je přestěhované? Je to přestěhované asi, tady byly autíčka minule, takže musíme jít do jiného regálu. A nebo do druhého patra. Do druhého patra musíme. Tady máte RC sekci, takže tady jsou kastle autíček, ovladače, gumy, různé silom bloky a takové věci. Ale my jdeme tím pádem opatro výš, kluci. O, to Evo, teda ten Yaris v tom HKSu. Tady jsou velké modulky, ale ty jsou drahé. A potom je tu spousta malých. Nejsou to modulky, jako jste třeba zvyklí u nás. Jsou to fakt propracované modulky úplně do detailu. Jsou k tomu různé části, třeba karoserii, nebo kola, nebo motory. Je to fakt super. Ty velké, no, jako otázka, kam to dáš. Krásný, no. To máš 6000. Mhm. No, oni jsou drahé, ty modulky, no. Takhle vidíš, jak vypadají hlavně, že? Není to jenom autíčka, jsou tady různé i budovy a provláčky, věci. Je tady toho fakt úplně spousta. Tady jsou Marianku levnější. Víš, tady je třeba Supra černá. A tyhle jsou levnější. Žlutá. Tady toho je úplně hromada. Takže, máme za sebou docela náročný den. Byl to vyloženě spíš turistický. A právě teďka končíme, protože jedeme na Daikoku, což je nejproslulejší místo, co se týká srazu v Japonsku. Tak víte, komerčních. Je tam prý úplně plno, takže jedeme tam, než to policajti zavřou. A to uvidíte v dalším videu, protože to video bude mega dlouhé a bude to mega zábavné, protože tam jsou brutální auta a já jsem sám zvědav na kluky. Co to řekl? Ty je huchu, ale my jedeme na jídlo. Takže díky moc, že jste koukali na tohle video až do konce. Co to je, zdaj koku? Tak, gobla, live robí. Aha. Takže už tam je gobla. O, dobré. A to taky Kaido Racer, páč pan. Tam jedeme teďka, takže tam uvidíte v dalším videu všechny věci. Zadas tam bedeme. Takže vidíme. Mějte se krásně, zatím pán.